totiž královna věd. A já vám řeknu, že matika to je spousta vzorečků, fyzika to furt se musí někde něco jede, něco tě zajede, ale chemie je nádherná. My neobjevujeme nic nového, jenom pozorujeme a potom se přemýšlíme, co s tím uděláme. Simona je šikovné děvče. Jako mám teďka barvu? Sousedka, jak se jmenuješ? Eliška. Zase mám vodu, udělám takhle. A co se stane, abyste to viděli? Nic, protože teď to jenom míchám. Ale udělám takhle. A ejhle. Počkejte, před chvilkou jste říkal, že to je modré. Je to zase čiré. Ne, tak to stačí udělat takhle. Co jsem udělal? Nic jsem nepřidal. A je to modré. A tady stačí udělat takhle. Takhle. Tam vzadu neviděli, jaké to bylo? A je to? Čiré. Kdo to zkusí zopakovat? Pojď. Tak pozor. Máme trošku patlámu. Smoč si pořádně ruce. Chceme moc dělat tady ve škole. Úplně, neboj se, ano. Ze spodu naber, no tu pěnu si tam pravou, prostě jenom ten klín bombu už mám, udělej všem, než to bude, tak si tady prskneš, zhoď to z rukou, pozor, tak ustoupíme, pozor, Eliška, Simona, tak měříme dobu, jak dlouho to vydrží, to tam, nemajem se tam nahrej, ne víc, nahrej to tam, a prásně, hezký potlesk, obrovský potlesk, takové statečné mám velice rád, to jsou neskutečné, ano. Musí vědět, kam sáhnout a udělá třeba tady a potom sáhne někam jinam, třeba tady a ten, kdo neví, jo, tak si tam něco nasype, třeba takhle. A právě, a chemik, jenom to nejsou žádné kouzla a čáry. To je opravdu obyčejná chemie. No a to my tady učíme.